Otázka na vás. 10 minut jste tam doslova hořeli, tam byly 3 tutovky Liberce. Asi poděkujete Tomáši Grigarovi. No, máte pravdu, jsme tam přežili. Přežili jsme tam asi 3 šance a naštěstí nás Liberec nepotrestal. A musíme se víc soustředit na to, aby jsme takovéhle chyby nedělali a musíme být víc nebezpeční dopředu. Hodně vás tam školí Breznaník se Steinerem. Dá se vůbec na tuhle dvojici něco vymyslet? Školí, to říkáte vy, že školí. Tak je to dobrý fotbalista, ale školí. Na to, jakože hoříme, to si tady vymýšlíte vy a tohle, takovýhle rozhovory, to mě ani nebaví, tady s vámi dělat tohle. Jasně.